Tak Šimone, začneme dnešním zápasem. Ten byl vyrovnaný, ale nakonec Litoměřice vyhráli. Čím to bylo? No tak zápas byl rozhodně vyrovnaný. Myslím si, že jsme hodně makali, že jsme do toho všichni dali 100%. Vyhráli jsme do těla, ale prostě udělali jsme na konci hrubku a ve třetí třetině jsme měli 12 trestných minut, což prostě se nemůže stávat. A tím jsme si to prohráli, no. Litoměřice mají mladý tým, hodně hráčů z Hradce Králové. Jak bys je třeba srovnal s ostatníma soupeřema z přípravných zápasů? No tak, jak říkáš, tak jsou hodně omlazený. Mají tam kluky z Varu, mají tam kluky z Boleslavy, hrozně šikovný mladý kluky. Takže si myslím, že mají velký potenciál a že se můžou rovnat extraligovým týmům. A oproti těm ostatním, co jsme hráli, si myslím, že nehrajou až tak do těla, že nejsou tak tvrdý. Ty jsi byl před dvěma rokama maskot, loni jsi byl DJ, teď jsi hráč Ačka, tak jaký to je pro tebe dělat takovýhle skoky tady? Tak je to úžasný, protože já si myslím, že ještě jsem nedělal rolbaře ledu a je to poslední práce, kterou jsem tady neskoušel, takže, ale je to obrovská zkušenost, protože když jsem tady dělal maskota, tak jsem si pro maskota chodil do sušárny ke klukům do Ačka a bylo skvělý, jak koukat se na to, jak se připravují na zápas, jak se prostě povzbuzujou. Já jsem si z toho strašně bral do svých zápasů v dorostu v juniorce, že jsem byl naburcený z toho a když jsem dělal toho DJ, tak to mě strašně bavilo, protože tam jsem byl zavřený v teple na režii, koukal jsem na zápasy, mohl jsem pouštět písničky, bavit diváky, což teda doufám, že je to bavilo. A je to obrovská zkušenost, strašně mi to bavilo. No a ty vlastně tím, že máš tyhle ty zkušenosti, tak nejsi DJ třeba i v kabině. No tak zatím jsem se k tomu vůbec nedopracoval, protože na to jsou tam jiný kluci, třeba Adam Kubík nebo takhle, ale já si myslím, že moje songy nejsou zase tak hrozný, že bych se k tomu někdy mohl dopracovat, když už bych tam hrál. V kabině sedíš s Petrem Vampolou, Jaromírem Jágrem jakožto největšíma hvězdama týmu, seš s nima na ledě, hraje s nima, tak jaký to je vůbec pro tebe? Je to strašně nádherný pocit, protože vidět Hořák a vidět Petra Vampolu, Jardu, jak prostě jako jak se na ten zápas připravují, jak hrajou, tak to je prostě úžasný, je to obrovská zkušenost pro mě, strašně se mi to líbí. Ale občas Jarda si teda ze mě jako dělá srandu a já jsem z toho vždycky pak úplně rozhozený, že si z toho dělám moc velkou hlavu a jsem z toho vždycky rozhozený, on pak druhý den přijde, zase se směje, já jsem v pohodě. A jaký vtípky třeba si z tebe dělá? Tak například třeba dneska jsem 4x ráno spadl na tréninku a on si ze mě dělal stranu, že už potřebuji vyměnit brusle.